A právě bylo odstartováno štafeta SDH Velká a Hájov jsou na trati. Tak tady úspěšnější zatím dráze číslo 2, závodník z Hájova. Tady je za námi i druhá dráha Velká. A výborně, ani neúplně dobře sebraná hadice neovlivnila závodníka v první dráze a přenos hasicího přístroje. Výborně, jdeme do finále. Tak, jaký to bude čas? Bude to pod minutu? Těsně, 60, 86 a 63, 67.